Ve spolupráci lesů hlavního města Prahy a Českého rybářského svazu se konal výlov hamerského rybníka. S příchodem jara totiž začínají kontroly některých vodních nádrží. Se dělá jednou za rok. Některé rybníky se právě loví na jaře, to jsou tyhle ty plůdkové a násadové, které jdou k dalšímu chovu a to jde do dalších rybníků pro další chov, protože to je jednoletá ryba, takže až tříletá ryba se expeduje potom na revíry. To znamená, že ještě na dva roky ta ryba půjde tahleta do chovného rybníka. V hamerském rybníku bylo vyloveno kolem 100 000 kusů ryb. Rybáři je pak rozstřídili do dalších chovných nádrží. Jednak toho kapříka rozdělují na dvě kategorie, větší a menší, a oddělují od toho právě ještě tu plevelnou rybu. Proto to dělají na těch třídicích stavech. A pak se to nakládá zvlášť na bedny, ten kapřík zvlášť a ta ostatní ryba taky zvlášť, protože to půjde na jiné místo. V rámci výlovu hamerského rybníka také lesy hlavního města Prahy uspořádali doprovodný program pro děti. Tak ukazujeme dětem, jaký živočich se tady může nacházet, například nutrie nebo bobr. Dále dětem ukazujeme živé ryby, které dostáváme od rybářů, aby vůbec věděli, jaké ryby můžou tady v tom rybníce najít, a ty děti si je snaží pojmenovávat. Ta stezka vlastně vede od samotného výlovu, kde se dětem ukáže, co vlastně ty rybáři dělají. Další stanoviště je ukázka těch živých ryb a tam se ukazuje, čím se ta ryba živí. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme chytali na ten prut. Já jsem ulovil dvě ryby. Já jsem vylovala dvě ryby. Kdo se nestihl přijít podívat na výlov hamerského rybníka, může přijít na ten příští, tentokrát do Počernic, kde bude opět doprovodný program pro veřejnost. Informace o akci můžete sledovat na webových stránkách lesů hlavního města Prahy. Kristýna Svobodová, Televize Praha.